Lehni si vedle ní a ukáži, jak se leze. Řekni, tak se leze, tak se leze. Tak se leze. Tak se leze, tak se leze. No musíš si lehnout vedle ní, víš? Ano, musím. Aby tě viděla, tam si lehni a polez sem a ona to uvidí. Tak a polez. Majo, dívej se, jak se leze. Tak se leze, tak se leze. No, pomalu mi to ukazuj. Majo, polez. No polez, na tak se leze. Tak se leze. No pojď, no pojď. No pojď, neboj se. Nic jo, já tebe budu taky lídat. Dozadu umí, dopředu to musíš naučit. Pozor. Tak se leze. Majo.